Zdravím u nového videa, které jakoby jsem ani nechtěl natáčet, teda jakoby, ale chci ho natáčet. A zdravím tady kamaráda, můžeme věřit, kamaráda, kterého jste viděli v minulých videích, a ty vaše komentáře mě přijdou úplně jako trápný docela, ale nevadí. Každý má svůj názor. Jo, každý má svůj názor, tak. Ale nikdo, kdo se tím neprojde, tak to neví. Koupit, ano, to tak, ano. Takže, dnešní téma je, počkej, můžu ti položit jakoby nějakou, já můžu. Hodně jakoby, hodně můžu, jo. Můžu jít opravdu už přes tu laťku, jo. Fakt jo, tak to je dobrý, protože já chodím jako většinou přes tu laťku, to je, tak počkej, odejde autobus, já se zeptám. Takže, slyšela mi tady asi rozlej pivo, no, teda limonádu, nevadí, co se smějete, já vás netočím, jestli se budete smát. Já už se přestali smát, dobrý. Teď mi řekni, co sex. Tak. Sex, takže já jsem asexuál, že prostě na mě... Počkej, teď se vrát. Dobře. Co to je? Já jsem na holky, jo. Takhle, já když mám intimní život s holkou, tak já jsem dominant, dělám všechno, ale ona na mě nemůže sáhnout prostě. Já jsem takový ten dominant. Ty vole, tak ty jsem to nepochopil. Tak počkej. Ty vole, to nechápu. To budeš muset znova říct asi pro blbečky to řekni. Takže ty jsi dominant? Jo. Což teda znamená, že... Počkej, já to jsem prdeli. Dominant je, že prostě při tom sexu musí být prostě po tvým. No, takže tak to mám já, že musí být prostě po tvým. A ještě k tomu jsem asexuál, že já holku můžu dělat, můžu jí nadržovat všechno, ale ona na mě nemůže ani sáhnout. Takovej odstup na mě. Protože tak já se stydím se za svoje tělo, nedokážu s ním smítit. Jo, počkej, aha, tak, jo, tak to už začínám se v tom pomalu orientovat, ale je to složitý. Yeah. A vy se nesmějte, nebo vás fakt natočím, jako. Tak, tak počkej. Ty jsi teďka před operací? Teď bude mi nasazovat tečko sexuolog v blízký době hormonů. Protože no, na operaci, abych mohl jít na operaci, tak musím dát 2 roky hormony. 2 roky hormony a pak ti udělá operaci, že budeš mít penis. Jo. Jo, budeme tady mluvit. Je to sterilizace vaječníka, pak přišití penisu s tím, že tam nedají nikoho jiného penis, ale vlastně vytvoří mi můj vlastní z mojí kůže. Na to, abych měl penis, tak mi odeberou buď kus kůže ze zad a svalu, anebo z lítka. A udělej ti penis. A udělej mi penis, jo. A jak velký? To mě to zajímá. Počkej, se začínáme zamudávat. Kolik chci mít? No, kolik? To mě zajímalo. Přes 20. Chceš přes 20? Já mám třeba 2. Nebo 2. Radši, já se ponížím, ty vole. Já řeknu radši 2. A to si můžeš vybrat, ty vole. Jo. Fakt, jo. Tam je právě, že ta výhoda, že jo. Ty vole, tak to si vyber víc, ne? Nebo vej, vole. Jo, takhle. Takže třeba 22, jo? No, 22, 23 třeba. A to bude jako v normální poloze, když se... Ty vole, a to nevětší. Můžu tam jít já taky. Když si zařídíš plastiku, tak jo? Fakt, a udělaj mi jenom Jo, udělaj ti větší. Tak to je ty vole. Tak tohle jsem životě neslyšel, že jsem o to vej teďka. A teď počkej, teď ještě další, jo? Nechujte mi do kamery, čau. Počkej. Teď mi řekni, a můžeš si třeba... Ty vole, tak teď jsem zmaten, vole, že normálně nedokážu ani dělat už video. Počkej, a ty mi řekni, jako tloušku taky? Tloušku si můžu taky vybrat. Hovno. A máš na něj telefon číslo? Já jsem zavolám. Na sexuologa ne, já číslo potřebuji, mám, já nepotřebuji sexuologa. Ale na plastiku, to se šíš jenom, já potřebuji jenom zvětšit. Já ti najdu dneska sexuologa, jo, teda toho a pošlu ti to, jo? Tak, a ty se ptám, jestli víš třeba, já se budu furt ptát, jakoby budou to takový. Otázky, nebuď nervózní, buď půjdu. Hele, a kdybych to chtěl obráceně udělat? Že chceš na holku? No. No tak to bys musel brát hormony, ale dámský, pro změnu, no. Aby ti začaly růst prsa a prostě nechat si narůst vlasy, aby si vypadal prostě jako holka a pak by ti prostě v 18, no jelikož to by je na 18, tak by ti prostě odebrali penis. No, malinko víc, no, to nevadí. Tak by ti odebrali penis a vytvořili by ti vagínu. Já jsem se že mi upadne. Ty vole, tak to je hustý, vole. Tak to jsem fakt neslyšel. Tak tohle, aspoň to vědí, tak jak to je, jako, dobře. My si to děláme teďka srandu a samozřejmě to je vážná věc, že jo. Ty máš prostě
A ještě jenom, že s tímhle se člověk prostě narodí a že si to prostě nevybere jako ze dne na den. Ježiši, já chci být prostě kluk asi, ale prostě, že se s tím narodí, jakože ne, já nikdy nejsem holka, já jsem prostě kluk. Jo, takhle, ty vole, to čumím. Hele, já teď čumím jako péro. Vlastně. No. Jsem to řekl doslova vlastně. Jo. Ty vole, do prdele. No, samozřejmě každýho jakoby život, každýho věc, že jo, samozřejmě. No jasný, no. Ty jsi tu cestu vybral vlastně? Jo. A konečně se mi plní sen prostě, že to je dobře, ten ale muž a budu se cítit skvěle ve svém těle. To je nebudu dobře. Se muset za nic já stýdět. Právě, já jsem četl, já jsem se díval i na tvůj Facebook, že tam jakoby i si stěžuješ na to, že nejseš ve svém těle. No, je to tak, protože se tam objeví skrze, to jsou pak i psychiatry, psychické nemoci, protože to je vlastně nenávist ke svému tělu a tak. To jsou pak skrze to velký problémy a co se týče, že spoustu lidí pak začne i šikanovat, kvůli tomu a tak. No, ty vole, klobouk dolů, klobouk dolů. A mě už tady bolí ruka, protože nemám kameru sebou. Takže tady držím mobil jak Jantar a každý tady na malinko kouká. No. No, ale to nevadí, jako. Třeba to kouci. No, no tak to je hustý, ale docela. Yeah. Jako já jsem neřekl, že přesně. Jako já třeba dobře. Já jsem se narodil asi ve svém těle teda tím pádem. Asi ne, ty vole. Vlastně. Ne, no. Ty vole. No je to velice jako nepříjemný. No. A je dobrý, že takhle to dokážeš veřejně říct, protože jsou lidi, kteří i na to tady koukají. Zdravím. Který se taky třeba taky necítějí a stydějí se to říct. A ty máš na to, teď můžu říct koule, můžu to říct. No. Je to blbý, je to blbý. Jo, jasně, už jsem to řekl. Že ty máš na to koule, teda. Já vím odvahu prostě, no. No, odvahu, no ale. No, dobrý, že máš na to odvahu říct to takhle všem, takhle národu. Jo. Já jsem schopný jako komukoliv pomoct, kdo má s tímhle problémy. Jo, tak klidně dejte vědět, mám tě na Facebooku, tě mám vlastně. Jo, máš na Instagramu. Klidně dejte vědět a já vás tady spojím a já jsem úplně teďka vykolejenej a bolí mě ruka a co ještě říct, ty vole, prdele. To je video. Pijte kozla, co je 18 plus. Jo, ne, nekůř. Řekni hesla. Teď jsem v prdeli. Teď jsem tě dostal, tak pojď, řekni heslo, nějaký si mi myslí, vole. Bude nový, tak bude asi nový heslo. Pojď, řekni ho. Vůbec já ti poradím, začíná to nekůř. Nekůř, ale chlastej. Jsi nervózní. Já to mám furt. No, dobrý. Nekůř, nelábej. A samozřejmě pozdrav z ní. Tady to jestli neřekl. Čau, tady koze. Tak se taky netrefil, já jsem z něho poseru. To jsi měl dřív. Tak jo. Jo, tak. Samozřejmě nazdar kozel. Sleduj dál. Uvidíme, jak to bude pokračovat. Uvidíme. A zdravím tady samozřejmě. A hlavně nic tam nepíšte, jo. Protože to bez tak mě nečte. Tak. Nazdar kozel. Tak.